ten junior za tím volantem, už má nějaký nový hlasy. Ale samozřejmě tahle posádka jede v rámci poháru mládeže, ale určitě na RZ-tách se tímhle kluci nezmění. Je tam návkem taky výborný šofér. Ve Formuli 4, jestli se nepletu, a tam bojoval o ten primát vlastně holandského šampiona. Takže Petr Semerád, šestý talent a velký závodník. Mm-hmm.
jedničku, protože teď už těch pár desítek metrů odřídil Petr Semerád, přestože mu není 18 let, ale tady už to nevadí, tady už není na otevřené komunikaci. Petr Semerád s Jirkou Hlávkou totiž dneska vyhráli pohár mládeže. Byl Petr dokonce nejlepším juniorem do 27 let. Takže pohár spousta. Tak, to nejlepší. Za rally sprint série. První mládež, jo. A to přátelé, přestože nachytali 10-vteřinovou penalizaci a přestože ta bitva těch ostatních byla opravdu vteřinková. Závodil se skvěle, Vyškov byl moc hezký, já jsem hrozně rád, že se nám tady takhle podařilo zajet. Čtvrtá soutěž, dobrý, čtvrtá soutěž v životě, myslím, že je to lepší, než co by kdokoliv z nás očekával. Takže jsem moc nadšený. Jirka odvedl skvělou práci, i když byl tady hlavně jako záskok. Ale odvedl skvělou práci, bez něj bychom tady dneska takhle nestáli. Takže děkuju moc všem, soutěž krásná, soupeři skvělí, jsem moc nadšený. Na jednom okruhu, tak vlastně docílí toho, že vlastně šikovný je, tady u toho je to prostě...